Tak vypadá to velkolepě tady od spoda, ale musím přiznat, že ze zhora to vypadá ještě vznešeněji a důstojněji. Velmi mě překvapilo, že to, že jsem tam přišel, že to nějak nevychýlilo z rovnováhy a nepřevážilo na jednu stranu nebo na druhou, takže asi je to stabilní docela, to je dobrá zpráva. Slova pana prezidenta potvrzují parametry stroje. Celková váha je bezmála 5000 tun, výška dosahuje 53 metrů a délka 180 metrů. Já myslím, že to je mimořádně úctyhodné dílo a velmi si přál, aby jsme uměli v naší zemi nezačít v rámci tadyhle toho úžasného stroje, abychom nezačali diskutovat o tom, jestli dále hnědé uhlí nebo ne. Já myslím, že dneska by se mělo diskutovat o tom, že tady vzniklo něco zcela mimořádného, mimořádně kvalitního práce hlav, ale i rukou a my to málo kdy umíme ocenit. Takže já bych strašně rád právě tuhle tu věc chtěl zdůraznit. Takže naše montážní činnost zde začala 2.11.2009 a byla ukončena 30.4. letošního roku 2011. Takže hutní montáže se zde podíleli především na hlavní stavbě, která se člení na podvozek, spodní stavbu, kolesový výložník a vyvažovací výložník se spěrama. Jo, to byla naše hlavní činnost, tyhle ty části zkompletovat a uvést do činnosti. Montáž pokračovala tím způsobem, že prováděla se předmontáž. Předmontovával se jak vyvažovací výložník, tak i kolesový výložník, které byly nejtěžší celky na jako předmontované celky. A kolesový výložník, abyste měl představu, kolik vážil, aby jsme těma jeřabama to zvedli, vážil 127 tun. Váze kolesa odpovídají i jeho rozměry. Průměr 13 metrů, výkon 2x1150 kW můžeme srovnat s výkonem 30 vozů Škoda Octavia 1,6 TDI. Rýpadlo KK1300 je určené pro povrchovou těžbu na lomech v dolech Bílina. Zde byl také v roce 1987 uveden do provozu zatím poslední stroj tohoto druhu. S nasazením stroje se počítá po dobu těžby, tedy řádově 40 let.